Vážení přátelé, zdraví vás vypravěč Bunny u dalšího videa na Procházce se psy. A dnes bych chtěl mluvit o důležitosti plného žaludku. Já už jsem tohle téma chtěl udělat v jednom videu, ale nějak jsem nevěděl pořádně, jak se toho chopit, takže tohle je druhý pokus. Tak, plný žaludek, co to znamená? No, pokud hrajeme roleplay game, jako vždycky, zabývám se hlavně aplikacema takových zajímavých věcí ze skutečného života, do toho, jak hrát, jak vést roleplay game, tak já mám takovou zkušenost, že se tak nějak řeší zásoby a nezásoby. A jo, měli byste si škrtat, že když putujete několika denní trasu, tak byste si měli odškrtávat zásoby. A když se někam dostavíte, nějakého městečka nebo někam, tak byste měli řešit, že vlastně musíte doplnit zásoby a najíst se, napít se a doplnit si ty plný žaludky. Jenomže, jak moc to řešíte? Jak moc opravdu používáte to, že ty postavy jsou s plným žaludkem a nejsou s plným žaludkem, protože ono to výrazně to ovlivňuje naše jednání, že jo? Vemte si, možná neznáte pojem úžasný hungry. To je spojení angry a hunger. V podstatě jste naštvaný z hladu. My dneska už to neumíme, nebo respektive jsme výrazně odvykli tomu, že bychom mohli mít dlouhodobější hlad. Naše spotřební společnost žije v tom, že když mám hlad, tak jdu a najím se. Takže jsem v podstatě pořád tak jako naplněný. Málo kdo z nás to dělá tak, že se vyhladoví a potom se nají, protože je potřeba doplnit energii. Většinou prostě snídaně, oběd, večeře. No jo, jenomže... Když pak právě nemáme tohleto svoje naplnění, tak zkuste s někým řešit vážnou otázku půl hodiny před obědem. Budete tak naštvaný, budete tak emočně prostě výjíždět, pokud teda máte hangry stavy. Moje děti třeba to vědějí. Tatínkem netka nebudeme povídat, dokud se nenavečeří. A jakým způsobem se to reflektuje ve hře? Protože já už jsem určitě v jednom videu mluvil o nějakých takových středních jako, že, dobrodruh, který má ty svoje staty, na který si hází, tak to je něco jako zlatá norma. Když jsem v pohodě, jsem připravený, jsem takový jako akurátní, tak mám tyhle ty staty. Jenomže z těch statů se můžu nahoru a dolů posunout. Když jsem hladovej, tak nemám energii, to znamená, moje síla nebude taková. Jsem naštvaný, takže nebudu schopný použít svůj charakter, protože lidi, kteří se mračí a jsou naštvaný, tak jsou ošklivější. Lidi na ně, nebo jejich okolí, na ně hůř reaguje, než když jsou odpočatý a příjemně naladěný. Jo? Na druhou stranu, když budu přejedený, když se vysloveně přežeru, tak zdravotníci, jestli víte, tak existuje něco jako... parasympatický a sympatický systém v podstatě těle. A to je něco jako přerozdělování krve, krevního oběhu, mozkový činnost, nebo krevního oběhu hlavně. A v podstatě to znamená tak, že když budete chtít bojovat, tak máte uteč nebo útoč. To znamená, že budete mít nastartovaný svaly a mozek. Jenomže když se najíte, tak se vám vlastně mozek a svaly vypnou, proto jsme unavení a proto se nám špatně přemýšlí po jídle, protože veškerý krevní oběh jde do střev, aby se zpracovalo to, co jsme dostali. Takže dobrodruh, který se přežere, protože byla hostina, a najednou dojde k útoku, tak bude mít vlastně horší, nebo by měl házet na horší čísla, než na jaký hází normálně, když je vlastně připravený. Takže to, jestli je člověk najedený nebo přejedený, jestli má dostatečnou výživu a tak, by vlastně v úvozovkách mělo ovlivnit jeho staty, na který si hází, jeho výkon. Jo? Takže když budete mít dobrodruhy, kteří prostě budou putovat 2 dny pouští a vy víte, že nemají jídlo, že ho hledají a pak narazí na bandity, tak jim řeknete OK, ale vy jste 2 dny bez jídla, vodu jste taky naposledy viděli včera, jste unavený, jste hladový, takže ze všeho toho, na co byste normálně házeli, se určitě třeba 3. Já vám mám postih 3 za to, že jste hladový. Jak postih 3? Ale já jsem přece bojovník. Jasně, hladový bojovník, který nemá dost cukru. Nezvyklý. Samozřejmě, jak říkám, my dneska jsme docela zhýčkaný. Ty lidi dřív na to mohli být dlouhodobě zvyklí, že jo? Ve středověku bylo běžný, že hlavní jídlo byla snídaně, kdy se prostě člověk nadláp, aby měl energii na celý den. K obědu, když měl štěstí, tak dostal prostě nějakou malou sváču. A k večeři taky se prostě něco málo snědlo.
Jo, nebo že opravdu se najíte jednou za den a zbytek máte prostě smůlu. Je takový to, jakože vaše tělo si zvykne, že ukládá tuky a pak to spaluje a tak dál. Když to člověk dlouhodobě dělá, tak to tělo se na to přizpůsobí. Ale nedej bože, kdybychom si představili my, jo, já nevím, já nejsem žádný atlet, ale kdybych si tady teďka zaběhal prostě prudce pár kilometrů, tak z toho budu brutálně vyštěvený, protože moje tělo na to není zvyklý reagovat, nemá na to energii. Tak, takže doporučuju říct svým hráčům, pokud je teda vás tohle zaujalo a chcete to dělat, tak říct svým hráčům, nebo tak lehce naznačit, že jídlo a sledování těch denních porcí je fakt důležitý. A opravdu to třeba stačí jenom, prostě máte, hele, putujete tady lesem, vaši hráči vám řeknou OK, takže dneska tady se najíme, jsme v normě. Vím to odkýváte a dobrý, pokračujeme. Můžete tím pádem vlastně přinést trošičku větší rozměr do té hry, kdy jim fakt řeknete, hele, sorry, nepodařilo se vám sehnat jídlo. A teď lovec, že jo, já půjdu a budu lovit. No jo, jenomže ty máš taky minus 3, protože už jsi hladovej. Takže najednou zjistíte, že ten lovec s tím minus 3, protože už je hladovej, neuloví nic. Takže budete hladoví ještě víc. Jo, a můžete je poslat do takového toho sprostého slova, do té spirály smrti, kdy vlastně se jim jejich šance budou zhoršovat a zhoršovat, až nakonec zemřou, protože nebyli schopni si opatřit jídlo v lese. Je normálně prostě lovec, kdyby náhodou, nebo kdyby nezapomněli. Jasně, tam je ten argument, že vám přece řeknou, ale jako já jako hráč si na to nevzpomenu, ale oni přece jako postavy, za který hrajem, cítěj ten hlad a budou mít tu urgenci se najíst. Takže jim řeknete, jasně, já jsem vám to říkal. Jo, hele, máte hlad? Dávám vám postih minus 1. Aha, sakra, sakra. A to je dobrý přístup. Jo, ty postavy vám prostě řeknou, OK, takže my ráno vyrážíme. A vy jim řeknete, hele, dobrý, v pohodě, vyrazíte. Jste cajk, po hodině vám začne docházet, že máte hlad. Takže vám od této chvíli dávám postih minus 1, protože máte hlad, protože jste nesnídali. Aha, dobře, ale tak to bychom se přece nasnídali. Vy jste řekli, vyrážíme co nejdřív. Jo? Tak pojďme si teďka jako prostě uvědomit, že to jídlo je důležitý. A jenom takhle jim to připomenete a můžete za to začít hrát. Tak a druhá věc, kdy je ten plný žaludek docela důležitý, je ohledně vašich NPC. Protože jak to funguje na hráčích nebo na těch postavách, tak to samozřejmě funguje i na tom světě, ve kterém žijou. Takže když budete tvořit vesnici v nesnázích, tak dost záleží na tom, jestli ta vesnice v nesnázích má jídlo, anebo nemá jídlo. Představte si, že dobrodruzi přijdou do vesničky, která je dlouhodobě napadaná orkama a je odříznutá od okolního světa a oni ji mají zachránit. A teď je dost důležitá otázka, jestli v té vesnici jsou ty lidi, kteří mají zásoby a ještě pořád mají jídlo, netrpí dlouhodobě hladem. Takovýhle vesničani budou třeba ochotní bojovat, budou prostě ochotní něco dělat. Jenomže když přijdete do vesnice, kde už 14 dní prostě oni žvejkají kořínky a sežrali už všechny koně, které tam měli, teď vy přijedete na koních, tak jako jednak co vám asi udělají, že jo? Sežerou vám koně. A druhá kvím řekne, a teď budeme bojovat a vy se osvobodíte. A všichni ty v podstatě už jako chodící polomrtví lidi, kteří sotva udržejí se, sami sebe na nohách. Je to výrazný rozdíl. Ale třeba v mentalitě. Představte si, nebo situace z historie, kdy Marie Antoinette, že, těsně před velkou francouzskou revolucí, se střetla, nebo v Paříži byly nepokoje a ona se zeptala, proč se ti lidé bouří. Oni odpověděli, no oni nemají na chleba. A ona se smíchem odznámila, tak a ti koláče. Jo, takže když lidé nebudou mít na chleba, nebudou dlouhodobě mít jídlo a uvidějí ten sociální rozdíl, tak se budou spíš bouřit. Takže ale to samý zase je úplně v obyčejný vesničce. Představte si, že budete vědět, že nějaký tadyhle baron prostě zloduch, ale má kolem sebe nějakou armádičku a potřebujete je porazit, tak začnete verbovat vesničany. No a co myslíte? Budou ti vesničané proti svýmu baronovi za předpokladu, že se mají dobře, že pod jeho vládou mají dost jídla. Doufám, že mě slyšíte přes ten mítr. Že pod jeho vládou mají dost jídla a že je nezdírá z kůže. Nebo budou do boje proti němu za předpokladu, že on jim sebere všechno, co mají a nechává jim jenom nezbytný minimum a jediný, co oni můžou jíst, je prostě brambory a nějaké takovýhle potraviny absolutně základního typu, zatímco on si hoduje a každou chvilku si zve
na svůj hrad přátelé a jezdí na lovy, ale nedej bože, když vy ulovíte nějaký malý zvíře v jeho lese, okamžitě prostě vás vláčí jako největšího zločince. Velmi výrazně to ovlivňuje tyhle ty veřejný vztahy. Takováhle situace, jestli to jídlo je, nebo není. Protože, řekněme si na rovinu, mít politický názor na to, jestli baron okrádá svý sousedy nebo ne, na tohleto horko těžko ty vesničany utáhnete. Ale zasadit to semínko nepokoju, protože ti vesničani chudáci musí žrát úplný blafy, zatímco on je prostě bohatý a vůbec se s nima nechce rozdělit a přitom by je měl chránit a starat se o to, aby měli plný žaludky. Vidíte, že se to dá použít v té hře zase více směry. A můžete i v podstatě na základě tohohle dělat dobrodružství, který bude fakt o tom, že lidé z jedné vesnice jsou na tom hůř než lidé z druhé vesnice. A vy se budete snažit přesvědčit lidi, aby si utáhli opasky a dali druhé vesnici jídlo, zatímco ta druhá vesnice prostě hladoví, protože jim, já nevím, povodeň vzala jejich zásob. Baron vám řekne, že jemu to je jedno, že do toho nebude zasahovat. A vy můžete řešit politický. Všechno je to na základě toho, že oni mají co jíst a my ne. No jo, ale když dáme, co budeme jíst my, že jo, a to my přece nechceme a tohle. Solidarita, že jo. Takže vidíte, že plný žaludek je docela zajímavý téma, o kterém se dá celkem hezky mluvit. A to jsem ani nezačal mluvit o tom, co všechno se dá a nedá jíst, že jo. Protože máte, ještě pozor, důležitá věc, vy totiž můžete mít plný žaludek, ale přitom umírat hladem, že jo. Můžete mít spoustu jídla, které je ale nekvalitní. A v tu chvíli ho buď nemůžete vůbec jíst, anebo ho můžete jíst, ale vemte si, že jo, děti v Africe, které prostě jsou odkázané na jeden jediný zdroj potravy a v podstatě trpějí zdravotně jenom proto, že nemají dost bohatých vitaminů. A nevím, vitamíny C, jo, když se vydáte na moře a nebudete mít sebou vitamin C, tak vás zasáhnou kurděje. A můžete mít klidně plný žaludek, můžete být hrozně spokojený, ale budete mít kurděje. A na kurděje vám vypadají zuby a pak už se nenajíte a tak dále. Jo. Takže i to kvalitativní rozložení potravy nebo jídla hraje dost výraznou roli. A opět, jako vždycky to říkám, tohle téma není striktní, že byste to teď hned museli začít začlenovat do svých pravidel. Ale je to téma na zamyšlení. Zamyslete se nad tím. Pokud se vám to líbí, pokud uznáte, že by vám to mohlo zajímavě rozšířit hru, tak to použijte. Pokud se vám to nelíbí, tak to ignorujte, protože hrajeme zjednodušený hry. Děkuji vám za pozornost, já se s váma loučím a přeju vám příjemné hraní.